Na ostrově dinosaurů? Po tom incidentu v jurském světě lidé dinosaury zavrhali. Už to nejsou ti, co jsou nejděsivější. Pořád dělat ty zápasy. Tka musím. Protože nestvůra je zpátky. Pár vychytávek a T-Rex se promění v největší ještěří loutku na světě. A ta je mnohem nebezpečnější. Tati, prosím! Jurský svět křídový kemp. Každý den na Minimaxu.